Vítejte na Gamescomu, vítejte v GPTV, která se bude věnovat čistě Gamescomu 2019. No a tady, kde stojíme, tak tady je šílenství okolo nás, to můžete sami slyšet. Ale my tady nestojíme jen tak pro nic za nic, protože my jsme se byli podívat už na jednu hru. Ta hra se jmenuje Avengers a v rámci této hry, nevadí, můžete projít, v rámci této hry jsme se dozvěděli o třech důležitých věcech. Za prvý, bude tam hodně hratelných hrdinů. Bude tam spousta věcí, které si budete na ty hrdiny navěšovat. No a pak tam bude spousta misí, ať už singleplayerových, anebo kooperativních, které můžete hrát třeba ve čtyřech lidech i online. No a když jsem na začátku mluvil o těch hrdinech, tak my už víme, že tam bude třeba Hulk, že tam bude Kapitán Amerika, že tam bude Iron Man, nevadí, můžete projít, že tam bude třeba Black Widow. No ale my doufáme,